Ohňostroj nad hladinou brněnské přehrady v rámci 28. ročníku světové soutěže ohňostrojů RAKOUSKA Ignis Brunensis. Dnes mezinárodní tým Ignis Brunensis pod vedením Česka a ohňostrojná show s názvem Strážci Galaxie. Téma ohňostrojné show vychází z akčních filmů Strážci Galaxie, inspirované komiksy o fiktivním týmu Avengers, superhrdinech i oblíbené partě vesmírných ztroskotanců. Hudební podklad prošel výběrem z asi 60 skladeb soundtracků filmové trilogie Guardians of the Galaxy. Scénář, hudební scény a design mají pro dnešní pyromuzikál na starosti Kristin Werner, Černý a Jaroslav Štolba. Dnes ve 22:30 těšíme se ohňostroj Strážci Galaxie. A ještě jedna informace, protože jsou všechny sociální sítě doslova zaplavené fotografie ohňostrojů a dronů, tak připomínám, že je vyhlášená taky festivalová Týmu soutěž, do které můžete elektronicky posílat své fotky ohňostrojů, dronový show nebo z akcí festivalu zábavy. Zmizíte silně s ostatními a ještě navíc můžete získat atraktivní odměny. Více na Ignis Brunensis.cz fotosoutěž. Nad hladinou brněnské přehrady v rámci 28. ročníku světové soutěže ohňostrojů RAKOUSKA Ignis Brunensis. Pojďme nyní k těm, kteří pro vás festival každý rok připravují. Hlavními spolupořadateli jsou statutární město Brno, Jihomoravský kraj a Slip&Co jako hlavní producent. Titulárním partnerem je RAKOUSKA a hlavním garantem ohňostrojného festivalu je Flashbarandov SFX. Oficiálním dopravcem návštěvníků městskou hromadnou dopravou je dopravní podnik města Brna. Hlavním mediálním partnerem je rádio Krokodýl. Tady u nás současně exkluzivně vysíláme hudbu k ohňostrojům, oficiální zpravodajství a dopravní informace. To vše na 103 FM. Nezapomeňte, že potřeba poslouchat rádio na FM přijímači. Internetový stream je pár vteřin opožděný. Proto prosím dělejte rádio Krokodýl na klasickém FM tuneru 103 FM. Dnes Česko a umělecký ohňostroj s názvem Strážci Galaxie. A teď jdeme na pozdravy od 13 hostů. Na úvod Jiří Dušek, ředitel hvězdárny a planetária Brno. Vidíš? Dobrý den. Za chvíli dal jsem si storíčko z kolotoču a dostal jsem like od brněnské přehrady. Dokonce. To, že v každém světelném oblouku bude ukryto poselství, že z chaosu může vyrůst krása, že i ten nejtěžší hrdina se může rozsvítit jasněji než ta největší hvězda. Byť třeba na pouhý zlomek sekundy. Hvězdy jsou totiž blížší, než se zdá. O tom se ostatně můžete také přesvědčit v červenci na festivalu Planet Brno, který pro vás pořádá brněnská hvězdárna. Teď už ale budeme všichni strážci galaxie, nebo raději celého vesmíru, jehož jsme součástí. Good evening. In a few moments you will see fireworks show of the name The Guardians of the Galaxy. Let yourself be carried away by its beauty, because in every arc of the light there will be a ale nevím, jestli to ohňostroj přezda našim nevidí. On je moc vysoký na tebe. Even a quiet hero can shine brighter than the biggest star, even if for a fraction of the second. Because the stars are closer than No. Přišli jsme pozdě. Ale zase to není takový nával jako vždycky. Za námi ještě je hromada místa. Now let's become the guardians of the galaxy, or rather of the whole space which we are part of. Jiří Dušek, the director of the Brno Astronomic Observatory and Planetarium. Ta palba. A má být Avengers má ten playlist pěkně trapný. No. Jako Češi to nemývají nějak nejlepší ohňostroje, nebo... To je ve spolupráci s Rakouskem a Německem? Já vím, no. Tak světelný efekt, jestli ho schválně Šimon Přezdana uvidí. Pět, 4, 3, 2, 1, teď. 10 minut do začátku. A nyní nás pozdraví. Viděl jsi něco? To skoro nebylo vidět.
Bylo hodně slaboučký, no. No to bylo, ne. Bude to nejhorší jako nad tím Spielbergem, ne? Jako nad Spielbergem to byla úplně jako nejtrapnější. Festivalová zábava ale nekončí. Podle mě... Přeladíme do prázdninového rynku. Teď ještě velký dík který se poděkování za přízeň vám, skvělým návštěvníkům a také všem krokodilým posluchačům. Určitě také díky těm, kteří sice vyznávají jiný druh zábavy, ale tolerují bouřlivější vyžití jiných. Krásné léto, těšíme se na příští setkávání v našem městě Brně. Good evening, dear fans of great entertainment on the waves in Brno Dam and Radio Krokodil. Pyrotechnicians from the Czech Republic, together with their German and Austrian colleagues, will perform the final show. It will close the chronicle of the 28th International Artistic Fireworks Competition, RAKOUSKA Ignis Brunensis. But the festival mood doesn't end there, because our programs are in the summer holiday. Now let me express my thanks to the whole team organizing the festival, and thanks to you, wonderful visitors and listeners of Radio Krokodil, for your support. Also thanks to those who would rather prefer a different kind of entertainment, but are tolerant to some odd festive actions of the other people. Have a wonderful summer, and looking forward to meet you again in our city of Brno. Jiří Morávek, executive producer, CEO of organizing company Snip & Co. Minut do začátku ohňostrojné show. Samozřejmě nebudete počítávat, diváci, tak doufám, že už máte to správné místo ke sledování dnešní show. Jdeme odpočítávat. 5, 4, 3, 2, 1, teď 5 minut do začátku. A nyní tu máme hned to. Trošku jo, no. A návštěvníci našeho města. Blíží se okamžiky letošní závěrečné ohňostrojné show, kterou připravili ohňostrojci z Česka ve spolupráci s kolegy z Německa a Rakouska. Přinášejí ohnivá představení, které nás symbolicky přeneseme ze Strážci Galaxie. Společně uzavíráme kroniku letošního 28. festivalového ročníku RAKOUSKA Ignis Brunensis. Za naše město i osobně za sebe vám přeji příjemnou letní náladu, krásné prázdniny a především krásné zážitky u nás v Brně. Naše jihomoravská metropole je na všech úrovních přes léto přátelsky naladěna. Krásný večer, Brno. Good evening, dear Brno citizens and dear visitors. We are heading slowly towards the last fireworks show made by pyrotechnicians from the Czech Republic in cooperation with their colleagues from Germany and Austria. They are bringing here the fire show which will symbolically carry us to the Guardians of the Galaxy. With the show, the program of the 28th year of the RAKOUSKA Ignis Brunensis Festival. On behalf of the Brno City Council, I wish you a pleasant summer, wonderful holidays, and I hope that you will have a great time here in Brno. Our South Moravian metropole is ready to welcome all of you anytime, not only during the summer season. Have a nice evening. Markéta Vanková, the mayor of the city of Brno. A závěrečná slova patří tradičního důstojnicům. Jaroslav Štolba, designér Ignis Brunensis. To může být nepřijemné. Aby mě to všechny zajímavé. Vypočkejte. Je to prostě zmát. No, to je tak propojený. No jo, ale chce to jako zapáč. Pepe. Jak se to jmenuje? No. Good evening to all fireworks fans. The theme of today's fireworks show, prepared by the International Superheroes and the popular group of space systems. Ignis Brunensis.
Nevím, jestli dneska vršníči mají dobrý výhled. Cože ty lidi? Dáváme 5, 4, 3, 2, 1, pryč. 2 minuty ještě. Pěkný to bylo. Aha. To užijte. 20 vteřin dané. 10 vteřin. Ten reflektorní to... Mám, chceš? Je to takový pokud stream se bude sekat jako přetíženým signálem internetu, takže to se omlouvám, ale bohužel to neovlivnění. Záznam z toho bude na oficiálním Ignis Brunensis zítra ve 4K, anebo ode mě pak později taky točím z toho, když tak záznam. Ještě navíc na druhou kameru, takže video pak ode mě ještě uvidíte. V lepší kvalitě pak. Teď si užijte český ohňostroj, poslední Ignis Brunensis ohňostroj. Je prosím na brněnské přehradě.
Já mám zájem. Úplně.
41. Ještě 5 minut, já. musí vidět.
byl poslední ohňostroj Ignis Brunensis v tomto roce. Vypadá to, že z toho asi dneska sekaný nebylo, protože jste nepsali žádnou stížnost. Tak aspoň ten poslední sekaný nebyl, doufejme. Tak měsíc ohňostrojů z Czech TV, co jsme celý měsíc pro vás vysílali ohňostroje, to ohňostroje, tak to je všechno a zase jindy s ohňostrojema. Tak dobrou noc. No, jako z těch, co tady bylo na přehradě, tak byl jako nejslabší, no, asi. Spíš jenom asi finále, jenom jako dobré. Bylo to, jako jo, pěkný to bylo, ale nebyly tam nic jako extra, žádný jako zvláštní efekty. Většinou to vždycky končilo těma kulatýma efektama. Jako nejlepší bylo tu sobotu to Polsko, to bylo jako nejvíc mega. No nejslabší první bylo nad tím Spielbergem, to byla úplná nuda. Jo takhle, no tak to asi jo, no. Dá se říct, že se to stupňovalo jako lepší, pak ten nejlepší Polsko a tady to byl takový jako průměr. Tady to bylo takový jako průměr, jako i střed, no.